V médiích, všimněte si, většinou je to u takových pořadů jako Big Brother a podobně, že bude užito silné slovo v tom pořadu. Například, že tam bude will be used a strong language. Například. Všichni si to hned pustí, protože se těší, co tam pěkného bude. Prostě je takové pravidlo, že se musí každý pořad, ve kterém člověk použije trošku třeba jenom sprosté slovo, což u těch reality show jaksi bývá, že ne úplně vždycky to jde vypípat, tak ten pořad takto musí být označený. Také je to návod, co si můžete přednostně pustit. A proto tak označuji i svá videa, abyste se zvykli. Mějte se hezký den, přeje vám pěkný den, Janina z Londýna.